Na jihu Francie, tam, kde se řeka Rhône vlévá do moře, prostírá se kraj zvaný La Camargue. Je to téměř pustina, kde žijí stáda divokých koní. Hlavou jednoho takového stáda byl hřebec Bílá hříva. Byl to hrdý a obávaný kůň. Všichni ostatní členové stáda ho poslouchali. Neměl rád lidi a bylo-li třeba, dovedl se postavit na odpor. Ale jednoho dne se lidé rozhodli, že ho chytí a zkrotí. A toho dne začíná příběh hřebce Bílá hříva.